Teď senzace, podání Michal Dymilkové. Odstartováno máme. Holky pozor, už to zaběží Míša pod Narvito. Stačí, výborně, a Míšo. A hnedka zpátky, pojď hnedka zpátky. Dobrý, nevadí, Míšo, pojď. Super. Druhá disciplína je za náma. Jenom tu, ten dýchač mi na zádech, když to na sebe nikdy neměl, je čistné, ale Míša to dá, prostě Míša to dá. Po 18 letech tu se zvíjám. Reprezentuje sbor dobrovolných hasičů Metelovice. Zvíjeme se teraz. Dobrý. Oj, ahoj, kde se tu bereš? Dár, ahoj. Kde ty se tu bereš? Pokud můžete, prosím, pozbuďte Míšu. Jinak se to dá. Nikoho jiného nemusíte pozbuzovat. Všichni mají na trenéru. Míša bohužel dá, ale dá to. Šla do toho. To nejvíc, co do toho dá. Dobrý, to už pojď, to si dotáhneš na kejoci a narví to prostě do toho boxu. Pojď trochu dolů, jo? Tak, super, na to tam. Míša dokončí svůj pokus, chtěl bych všem poděkovat, že jste i přes nepříznivou předpověď počasí prohrávali. Jsme si po prvním ročníku, když jsme se tady za 20 něco stupních opalovali, řekli, že takhle ne, že zelený hodný, ten nejprčí a teď to musí zvládnout. A blíž, dobré, pojď. To je to teplotě, super. Pojď, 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 drž to. Tempo je gruda, startu soutěže. Super, pojď ještě. Hezky, pojď. Pojď, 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 Míšo, ještě to hledá, a už to musí za celou, protože zbytek už je levou zadní. Už do kníry to hledá, pojď. Výborně, skočí, a to další ten se na druhý střed. Zobky po jedné, ne v klidu, oni jsou pěkné. Hezky, pojď, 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 pojď. Kolem kuželu a zpátky. Výborně! Výborně! To je lepší, to se chytá. To je druhý za vtih, pokud to jde. A pojď tohle, pojď. Pojď, pojď, pojď. Vždycky jsem se, a to prozatím. Já musím, že to dostaneme pod světlo, co znamenáčka. A jdu vůbec tak. Jo, roce. Výborně, pozdíte ještě Míšu, ale už jsem měl na to pozdíte za sebou. Stále běží. Výborně, Míšo, výborně, poslední 40 metrů. Výborně, výborně, jdem, jdem, jdem. Je to klobouček dolů, klobouček dolů. Výborně, teď už jenom tady tu malou pneumatičku přetáhnout. Posledu. 4.26, 4.27. Zvukáte se mi dolů. 4.30, 67. Velký.